Milí mladí přátelé, televizní pracovníci nás požádali, abychom vás seznámili s Cimrmanovými zásluhami o motorismus. Předem ovšem několik slov pro ty, kteří snad o Járovi Cimrmanovi ještě nikdy neslyšeli. Stejně jako v dějinách jiných národů, i v národě českém se objevila osobnost, která pro svou velikost nebyla s to, aby ji doba úplně pochopila. Jára Cimrman, po matce Čech, po otci Rakušan, po první světové válce málem zapomenutý velikán, se během svého života nedočkal uznání. Zasáhl ovšem do všech oborů lidského usilování. My ovšem netvrdíme, a to je nám často vytýkáno, že Cimrman zasáhl do všeho, že není snad zařízení, které by nevynalezl. Jsou spousty zařízení, která nemají s Cimrmanem nic společného. I když je jich ovšem velice málo. Ano, ale najdou se například taková žárovka, to je bezesporu Edisonova záležitost. Ano, pravda, i když objímka, ta už je z Cimrmanovy dílny. Právě banice opatřené objímkou Járy Cimrmana se pak začalo říkat žárovka. Francouzsky žárovka. Já bych to řekl ještě jinak. Cimrman nejenže řadu věcí nevynalezl a nezdokonalil. On některé věci přímo zdokonalovat a vynalézat odmítal. Tak. Například přes naléhání svých přátel odmítl zdokonalit jez. V dopise hraběti Harachovi, zanícenému propagátoru jezu, píše doslova: pozoroval jsem ho včera celý den. Je to naprosto dokonalé. Co jde pod, to neteče. Co jde nad, to přeteče. Nelze tu nic přidat ani ubrat. Zvláště poté, co průjezd pro kánoe vynalezl inženýr Schleiss. Ano, ale vraťme se k motorismu. My jsme vám sem přivezli na ukázku Emilii Weberovou. Je to Cimrmanův čtyřtaktní spalovací motor z roku 1906. Motor je poměrně málo známý, i když ho technické slovníky uvádějí. Je to tím, že málo koho napadne hledat ho pod heslem Emilie Weberová. Emilie Weberová je chlazená vodou, ventily má ovládané z vrchu, jak vidíte, čili celkem běžný motor, ovšem má něco, o čem dnešní konstruktéři světových automobilek zatím jenom sní. Naprosto dokonalé spalování, minimum škodlivých zplodin. V čem toto tajemství tkví? Jestli dovolíte, kolego, já bych to divákům ukázal. Ano. Tak i laik si všimne, že veškeré elektrické vybavení je předimenzováno. Vidíte? Dynamo, cívka, svíčky. Mohutností elektrických součástí dosáhl Cimrman tak mocné jiskry, že se ve válci okamžitě a dokonale spálí prakticky všechno. Kolega správně říká prakticky všechno, protože motor neběhá pouze na benzín. Cimrman sám jezdil většinou na vyčichlé zbytky kolínské vody, které si opatřoval z nuselského velkokadeřnictví Emilie Weberové. Po ní dostal motor také jméno. Na toto palivo dosáhl rychlosti tuším 50 km v hodině. Na zvětralé pivo jezdil 40. A to nemluvím o dokonalejších palivech. Například známý zbraslavský závod vyhrál Cimrman na syntetické ředidlo Materna Hostivař. Tady ovšem diváky asi napadne, proč se Cimrmanova motoru běžně nepoužívá. Zní to neuvěřitelně, přátelé, ale Emilii Weberovou bylo zakázáno montovat do automobilů v roce 1907, a to na nátlak rybářských spolků. Mohutný elektrický výboj, takzvaná Cimrmanova velejiskra, má totiž neblahý vliv na ryby. Norští rybáři například tohoto motoru dodnes používají k omračování sledích hejn.
bývá tu označován jako takzvaná Vaňhova past. Ostatně, jak motor na ryby působí, uvidíte přímo zde na rybičkách v tomto akváriu. Než to kolega Smoljak připraví, já bych zatím odpověděl na otázku, proč Cimrmanova motoru nepoužíváme dnes, kdy už v našich řekách ryby prakticky nejsou. Při nedávných zkouškách se totiž ukázalo, že chod motoru má neblahý účinek i na televizní obraz. Ta jiskra je tak silná, že zatím neznáme způsob, jak ji odrušit. Ano, tak já už jsem si to tady připravil. Můžeme tedy motor spustit. No, všimněte si, co to s rybkami udělá, ano? Upozorňuji, že jedeme na směs pitralonu a starého jablčného moštu v poměru 1:3. Vidíte to, co to s rybkami dělá? Ano. A to jsme spustili motor jenom na krátkou chvíli. Teď se podívejte, co to udělá při delším chodu. Vidíte to? Vidíte? Takhle se přece ryby normálně nechovají. Všimněte si zvláště pavých oček, to je typická reakce. Kolego, už to zavřete? Nebudeme je zbytečně trápit. No. Vidíte, a rybky se okamžitě uklidnily a chovají se, jako by se nic nestalo. Tak to byla tedy ukázka, jak funguje Cimrmanův motor. My ho teď vrátíme do muzea, ovšem jsme přesvědčeni, že ho brzy potkáme, samozřejmě dokonale odrušený, na našich silnicích. Divákům v sále se omlouváme, Emilie trochu zapáchá, ale její zplodiny jsou zdraví neškodné.